Já vás zase vítám u druhého dílu Skyfox Nej server. Dneska jsme tu zase jenom dva lišťát. No prostě jsme tu zase dvě lišky. Jedna větší než já, ale už si radši nasadím armor. I když ani nemusím tady, protože no damage. Jo, jsme tam, kde jsme i skončili. Takže dobrý, ale tam jsem zapomněl se rozloučit, takže se omlouvám za to, že jsem se zapomněl rozloučit, že už to vypínám. Jo, ale vyšlo. Sice jsem to dal na stream, nebo ne, já nevím, ale bylo tam jakože premiéra asi kvůli toho. Takže vidíte, tohle jsem vám zapomněl v prvním díle ukázat. Máte tu 3 truhly. Wood truhlu, emerald truhlu a dia truhlu. Jak vám to řeknu? První byla wood truhla, takže když dáte lomeno, tak se vám tu ukážou 3. Prostě, jak se teďka řekne? 3 odkazy na 3 různé nějaké internetové stránky, kde můžete hlasovat pro Skyfox. Za každý hlas dostanete wood klíč, tady k wood truhle, a 500 korun. Z wood truhly vám může padnout přesně toto. Pardon, blbej to. Koukejte. Golden apple, diamond, 16 železo, 32 melonů, ice. A tady to vidíte. Tady jsou 3 další wood klíče a tady je emerald klíč. Jo, to je asi... Ne, no jo, emerald klíč je nejvzácnější. Tady může padnout dia klíč. Enchant debris. A takové věci, ale často tu padají... No, prostě tu padají mořské plody. A pak tu máme diamond, kde vám může padnout dost dobré věci, náboje, do spawneru, že když spawner se dá vytvořit, tady, jakýkoliv, vičky, wither, skeleton, je tu i wolf egg a wandering trader spawn egg, a zombie villager egg, což je docela dost dobrý, ale Kesimova hlava. A 8 diabloků a 32, ale notch apple. Neboli zlaté enchantované jablko. To je asi taky dobrý, ale prostě kdo by nechtěl Kesimovu hlavu majitele? Kdo? Řekněte kdo a já ho zabiju. Ne, dobrý. Jo, takže teďka budeme spíš asi něco dělat, protože, no, když už to máme, ne, radši ne. Takže teďka si ukážeme vesmír. Vidíte? Vesmír, tady je taková nějaká malá lištička. Jo, a tady můžete nakupovat různé věci. Tady máte bloky. Jsou tu bloky. Hlína, dirt, prostě takové bloky, obyčejné. Můžete prodat a koupit. Ale vždycky se to prodá za dráž a koupí se to za méně. Počkej. 23 000. Kdybyste se divili, proč mám jakože vážnou hromadu týchhle vejec, tak to je jediný důvod, že tu je, no já jim říkám kosmonaut, jo, a tady má dropy. A to jsou dropy ze všech.
Jo, a tady má právě i vejce. Na šalkry to nemá. Jo, má tu enderperly, má tu všechny dropy. I kůži. Což si... Hej. Já chtěl sták. 1900, je to trochu dražší, ale já mám peněz dost, mě to nezajímá. Jo, tady není žádný portál jako zpět, i když... Ne, počkej, tady ne. Tady je to, jak jsem vám zmiňoval, portál do světu boje. Tam jsou právě PvP. Já vám ukážu, jaké jsou to. Je to 1v1 capping, což znamená, že věci vám nevypadnou, když vás zabije. A tady je bez capping, takže když vás tady někdo zabije, tak o věci přijdete a on vám je nemusí vrátit. Tady je něco mého oblíbeného, což je sumo. Tam normálně do sebe boucháte na platformě. No, tady se často dávají sázky a globál, tam, že se můžete napojit, kolik lidí chcete. Takže tam by mohl přijít celý server, ale asi by se to moc nelíbilo majiteli, že by to asi škvařilo toto. Máme tu, je to prostě dobrý, ale nevím, jestli tohle mi hodí přímo na to. Jo, ne, tohle mi hodí jenom sem, a tady už musím dát lomeno is. Což já si spánu tady u svých pejsků a u sebe v pokoji. I když dneska bychom mohli dostavit tu střechu. No a hlavně zničit tohle, protože tohle je hrozný sklad bude na půdě. Ale na to potřebujeme dřevo. A já bych to udělal, že počkej, kolik máme tady? 5 takových a 5 takových a pak bych to dostavil modrým. Nebo 6 a 6 a dostavit modrým. Jo, to by šlo. Ale teďka si jenom někde vyhážu bordel, co jsem vykopal v nedru. No i když tohle jsem tam nevykopal. Moc plný inventář, ale sekerku si nechám. Tu mi neberte. Jídlo. Prázdné vejce, turtle vejce, ano, no, i když. Bůh ví, někdo mi ho čurkne ještě. Tu je pořád to vejce. Nebudeš se líhnout? Kamo, líhni se. Můžeš si vybrat jakoukoliv maminku chceš. Líhni se. Líhni se, líhni se, líhni, ne, líhni se. Nedivte se, co to bylo za zvuk. Ano, přesně tohle to bylo. Omlouvám se. Ale tady už nám něco vyrostlo, ale určitě to je jenom jedné, takže si to nechci. Takže dřevo. Počkej, jedlo, negoty a vzácnosti, bloky. No tak. Z toho určitě, jo, tady máme sták a 21. To se bude hodit, ale modrého dřeva to zase tak moc není. Já jdu stavět s tím, co mám zatím. Jo, ještě bych potřeboval nějaký blok, abych to tam položil. Odložíme zatím těch 21 na bok. Bloky a dáme si, vezmeme si ještě toho. A to knížku dám bokem. Tak sekerku se vezmu, víš tak. Takže ještě tady uděláme jednu tu. No, když vezmeme těch 21. Já to skopu rovnou, já na to nechci zapomenout. Jo, v létání se pomalej kope mimochodem. Takhle fakt nekope nedritová sekérka.
Počkej, ale mám to i takhle? Tady to nemám takhle, tady jsme na něco zabudli, což já dělat nemám. No, ještě tu mám ještě ten stack. Řešte mě, jsem pakoň. Dobrý. Počkej. Dobrý. Tady ještě musím postavit 2. Ještě. Ježiš, já jsem... Neřešte mě. Promiňte, že u toho mlčí, možná vás ani nebaví, jak to stavím, ale... Vlastně já nevím, co jiného mám jako, když tak dělat. Když já mám... No, měl bych začít úplně znova bez věcí, ale... Já... jsem byl rád, že jsem tohle získal. Hodně rád jsem byl, že jsem to získal. Jo, často jsem znovu viděl, že jsem si to koupil za peníze, protože jsem dělal práci, často u chleba, který mi dával 1 M. 2krát mi dal 1 M a když jsem udělal fakt jako u něj jednu hodně dlouhou a těžkou práci a navíc jsem ji dělal 2krát, i kdybych ji udělal jenom jednou, tak bych dostal to, ale on nejdřív chtěl, až mu dám věci zvenku do čestek, které měl v nějaké menší budově. Jo, a nedodělal jsem to v jeden den, což mu nevadilo vůbec. Jo, ale řekl mi, jo, že sice se budu určitě na ní naštvaný, co jsem nebyl, když jako bylo to fakt těžký, co budu, jo, že to mám teď, protože já už jsem to měl úplně hotový skoro, prý. Jo. A on mi řekl, že to mám dát tam ven. Tak jsem to dal ven. Takže jsem dělal něco 2krát. Máme jich tu 5, takže ještě jednu řadu, což mi nevyjde u schody, ale co už. Ale když jsem měl 20 bloků, teda 20 schodů, a takže to musí být 15. To je mi náhodička. 15 po 4. Nechápem, ale možná to půjde. Počkej, proč si otvírám toto? Ne, potřebuji 6. Ano, tak jdem dole jmenom. Aha. Takové cestování na Skyfoxu je docela dobré, že napíšete lomeno a hnedka jste někde jinde.
Jo, a navíc tohle nakupování, že to seženete, protože někdo to prodává za dráž a někdo zase za levnějc a tady to je takové normální, jakože to říct, normální ceny. To je třeba za $7. Úplně lehký. Snad mi to vystačí, jo, vystačí, ještě o trochu víc. To bych udělal ještě 2 řady z tohohle, když tohle je 15. No, co už, zase toto. Já nevím, já když stavím, tak moc u toho nemluvím. Maximálně o tom, že můžu maximálně mluvit o tom, že tenhle server je fakt dobrý, protože zkuste najít nějaký český server, který není takhle dobrý. A jestli ho najdete, tak mi ho napište do chatu. Už cítím, jak se zblázním z tohohleho. Už to cítím. Máme tu, ne, to je Jungle Planks. Já potřebuji akácia. No počkej, blok utvořím z toho. Nehejtujte mě, že dělám blok z něčeho, co ani blok není, ale vypadá to jako blok, má to celou takhle texturu jako blok má. No hating. Takže, prosím, až to je vyrovnaný. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale je to vyrovnaný. I když to vůbec vypadá, že ne. Počkej. Jsem na úrovni bloku. Jo, dobrý, je to tak. Teďka bychom to mohli udělat z toho modrého dřeva, že by to bylo tak na myšmaš. Což je dobrý nápad, podle mě. Ale to potřebujeme ne, to stačí dát jenom na becky. Což znamená, že mě to vrátí na aktuální pozici, kde jsem byl. Koupit modré dřevo. No. Víte, stack stojí $650. Já tomu říkám furt dolary, protože mi to přijde jako dolary. Možná to je taky dolar, ale nevím. Já to nejlepší dělám tak, že když to můžu udělat všechno najednou. Jo. Ale mohl bych si to pak vypnout. Ještě, že mi nějaké ty bloky zbyly na to dostavění. Z toho udělám z jednoho staku bych měl udělat 4 řady. Já možná na to zapomenu, že to tam mám ten blok, ale doufám, že ne. Já vím, že vás tohle asi nebaví, že jak stavím, ale já to, no, když mohlo bych to udělat v off-screeně, i když, no jo, ještě teďka dodělám jen tohle, někdy příště, a teďka, co bychom mohli dělat, hop. Tak, co třeba, dělat nějaké pranky, nebo něco prodávat, nebo doplnit shop. Jo, na Skyfoxu se jediné, co jde dělat, je gamble,
což je to nejlepší, co se tu dá dělat, protože gamble je gamble. Prostě gamble. Takže, co bychom mohli... Ale... Co udělat? Parkour a na konci bude nějaká odměna pro výherce. Ale co tam dáme? Nice. Pro jistotu si vezmu všechny. Vezmu šálker. Loterie. Kámo, 22. Já bych mohl obětovat půl staku diabloků. Ale to bych potřeboval do zlízku. Já nevím, udělám jich 8, 9 zase. 32 diabloků. Jako je to dobrý. 11 bloků, ale když nechám si to takhle. A musíme... Už to nemám ani ty sugarcane posraté. Potřebuju papír. Počkej, nebudu mít něco tady v čestě dole. U zombie villagerů, které nesmí umřít, protože jsou taky zakazané. Zabíjení monster. Mám tady nějaký sugarcane. Nemám. Emeraldy a toto. Lomeno. Kvítek. Tento varp lomeno i svarp. Tento varp není bezpečný. Lomeno i svarp. To je tohle zase, tam je vesničan. Takže ten by tu mi... Kam ty kočky? Neumí si uklidnit své domácí zvířátka. Jaj. Neměl tu mít sugarcane někde? Nebo jsem jenom slepý, a byl tady. Jo, byl tady. Prosím, až jdu. Počkej. Multi-shot the fire aspect. Jo, tady doplnil i hlínu, jo? Za kolik má grassblock? 50? 100? Co to na nás dělá prdel? Co fakt dělá prdel, ne? Pardon, omlouvám se za slovníček. Emeraldy? No jasně. No. Takhle jsem získal tolik hromadu emeraldů mimochodem. Za 1000? No jo, on to zdražil, no. Tak jako až se nemáme divit, jeden diamant 300 nechci. Stak, 400 stak, stak 250. Tak, mohli, já dnes si koupím. Prostě, ale blázen tohle prodávat tak levně. Houby. Kudy vyprodej, no jasně. Jakož. Ničení bloků.
sudy. No, to je taky úložiště, koník. Zabiju ti mačku. Tak nic, tak jsme trošku nakoupili. Ale no, počkej. Aha, tyhle záseky nesnáším. Ale nenašli jsme lístek. Někdo. Do cukrovou třtí. Počkej. Kukuhák. No vesmír. Počkej. Tady někde byl květiny. Ale kde? Tak to mě zavíte, ale musíte se vrátit zpátky. Co je někdy obtí? Kde byl ten kosmonaut s květinama? Dekorace? Nechci dekorace, květiny. Si myslím, že jsem tu jednou zahlédl někoho s květinama. Konce, já nedám ty... Já jsem... Myslel... A, není to tady náhodou? Květináři? Kiko. Tady by měl někde být obchodník, ne? S květinama. Malej si spadl do volného vesmíru. Je jedno, kam bych spadl. Mě zajímá, že tu bude sugarcane. Vesmíru, no a je ukradený. Papír. Kdo prodává papír? No, zase tam padle. Kdo prodává papír? Já chci aspoň půl statku. Chci aspoň půl statku. A za kolik? A za kolik? Lomeno typ za kolik? Čekaj, idem pro něho. Není zde povoleno ničit bloky, zabíjet hráče atp. Tak na spawnu. Google help. Mám ban, macička, nemůžu tam jít. Lomeno typ a hra. A za co? Není zde povoleno ničit bloky, zabíjet hráče atp. Psal jsem prodá, tak co? Psal jsem prodá. Tak co si? Co asi? Psal jsem prodá, tak za co asi? Ne, asi za peníze, ne asi.
Kuko. Tak a slib to. Kuko má to už to. Jo. Kuko má to už to. Kuko má to, Kuko má to, Kuko má to. Co mi dáš za to? Mám, ale nedávám zadarmo ani za papír. Mám, ale nedávám zadarmo ani za papír. Dík. No, 1 za 49 mám to nejlevněji. No 1 za 49 mám to nejlevněji. Víš, Natka je to pobrala špatně, to třeba. No i takže jdem kutat, mám 19. Výherní číslo 12. A je 12. Uděláme třeba. Dva. Pět. Jedenáct. Třináct. A nevím. Nevím, třeba, nevím, 1 a 0. Pak mám pár papírků. Takhle. No právě proto mám e-shop. A výherní číslo 1. Tak. Mám
číslem na výhru 32 na můj varp. Jeden diablok rovná se jeden papírek s číslem. Na výhru 32 diablok. Můj varp. Lomeno i svar. Výhra je 32 Snowy Thunder. Jeden lístek, jeden diablok. Výhra je 32 diabloků. Já to dělám. Máš na jeden lístek. Si vyber. Kdo jde další? Už jeden lístek je koupen. To k Minecraftu patří. Kdo jde další? Už jeden lístek je koupen. A další tam čekají. A další tam čekají. Olala na můj varp. Za co se kupuje lístek? Za jeden diablocka. Výhra je 32 diablocko. Za jeden diablok. Výhra je 32 diabloků. Jeden lístek. But that would be good.
Vem si to vaše. Počkej. 6, 10. 3. Vem si je všechny. Mám si je vzít, kdy se bude vybírat výherce. Vem si je všechny. Jej, kam, můj. Tak. Už se jde vybírat. Tak už se jde vybírat. Ježiši Maria, tak už se jde vybírat. Protože vykoupil všechny lístky. Penta Pink, zpět na můj warp. Ok. Tu. Tak. Dolů. Tak. Teď mám úplně plný sloty. Mám úplně plné sloty. Hej, pivo! Vypal. Jeden slot. Až na jeden slot. Tak a výherní číslo je 12. Já. Počkej. Tak. Gratuluji. Děkuji za zpátečný lístek. Thanos, ty jsi holka. Ne, jsem. Nehrálo se o 32 diabolska. Ne, že máš na pokoji vstupou ze pro holky. No, to je z dospěláckých důvodů. Chápeš, ne? No to je z dospěláckých důvodů, chápeš, ne? Chápeš, ne? Z dospěláckých důvodů, chápeš, ne?
Ten on doslova ale ven. Tak musím F, nastavení, neostranové, hopla, hopla. Člen. Jako fakt se mi to seká. Tak, skopu si všechny diabloky a myslím, že můžeme vypnout video. Takže mějte se lidi.